Bez občanské odvahy by demokracie nevznikla. V podstatě si ji vždycky vybojovali občané z dola a tak je to i v současném světě. Z posledních demokratizujících se zemí, třeba Jižní Korea, tam to stálo tisíce životů. Jo? V roce 87 byly obrovské boje v policii, s policií v ulici, až do okamžiku, kdy ta policie to vzdala. Takže občanská odvaha je kořen z té demokracie, vyrůstá. A občanská odvaha je to, co tu demokracii udržuje při životě. Když se lidé přestanou zajímat o věci veřejné, když se přestanou zastávat práv druhého člověka, nejenom svých vlastních, ale i druhého člověka, tak tu demokracii ztratí. Přemýšlím o tom, jestli byla demokracie někdy bez zuba, a nejsem si tím tak úplně jist. Já si myslím, že to třeba, když si vezmete reakci některých demokratických států, třeba Výmarská republika v Německu na rostoucí nacistické hnutí, ten problém byl v tom, že demokracie nepředstavovala morální hodnotu. Svoboda nepředstavovala hodnotu pro velkou část tehdejší německé populace. Že oni vlastně tu republiku nechtěli. Oni byli zvyklí na císařství a chtěli nějakou jinou formu stejné moci, což jim teda splnil Adolf Hitler. Takže to by byla ta bezzubost. Jinak bych viděl demokracii jako bezzubou. Naopak zdá se mi, že ty země, kde je větší míra lidské svobody, kde je větší míra přímé účasti občanů na rozhodování, tak jsou jednak ekonomicky výkonnější, jednak jsou humánnější a lidem se tam žije lépe a šťastněji. Mm-hmm.